Momentálně se nacházíme v České Lípě, kde právě probíhá burza středních škol. Máte nějakou představu o tom, co byste do budoucna chtěli dělat za povolání? No asi ano, já bych určitě chtěla být učitelka ve školce, nebo po případě na prvním stupni ve škole. Já bych chtěla mít svůj vlastní salon jako kadeřnice. Já právě nevím vůbec. Já taky ne, ale tak přemýšlela jsem nad hotelnictvím. Zubař. Mechatronik. Stojím zde s paní starostkou České Lípy a položím jí pár otázek. Dobrý den. Dobrý den. Českolipská burza škol. Jak tuto akci město vnímá? Myslím si, že to je velice důležitá akce, protože vybrat si správné povolání pro život je nesmírně důležité. A pokud si vybereme tak, že nás ta práce v budoucnu baví, tak je vždycky na té práci vidět, že ji děláme dobře, správně a rádi. Jsem ráda, že Úřad práce tuto akci pořádá již 8. rokem, nebo po 8. a že každoročně přijíždí více a více škol a představují vlastně to, co na té škole se dá studovat, jaké tam mají zázemí, no a kolik studentů třeba už z té školy vyšlo. Daří se zaměstnavatelům obsazovat místa? Zatím si myslím, že v některých profesích to problémy není, ale jsou potom profese a máme tady třeba firmu Alstom, kde je potřeba kvalitních svářečů, tak to potom problematické může být. Firmy přivážejí i zahraniční pracovníky a s tím, že ale malinko se nám zvedá nezaměstnanost, ale stále to je v úrovni, která nečiní problém, tak si myslím, že do budoucna obsazovat místa, která doposud obsazovaná nebyla nebo byla obsazovaná hůře, tak si myslím, že by problém být nemusel. Dobře, děkuji. Děkuji taky. Zaujala tě tady už nějaká škola? Jo, zaujala Kateřinky Fashion Design. Zaujímalo mě tady víc i oborů a víc škol a jako jsem ráda, že to tady je takhle a jsem za to ráda. Taky mě tady zaujalo hodně škol, ale nejvíc, která mě zaujala, tak je to střední škola Pohoda, kadeřnice. No, Škodovka. Jo, asi kuchařka. Jo, mě hrozně zaujala škola Liberec SRO na grafický design. Stojím zde se zástupkyní Úřadu práce Kateřinou Stehlíkovou a položím jí pár otázek. Dobrý den. Dobrý den. Tradičně organizujete Českolipskou burzu škol. Máte nějaké partnery pro organizaci akce? Ano, spolu s námi jako Úřadem práce se na organizaci podílí 4 střední školy z České Lípy. Konkrétně se jedná o obchodní akademii, střední školu Klíč, Euroškolu a střední průmyslovou školu. Důležitým partnerem je samozřejmě také město Česká Lípa, jelikož burza škol se koná v prostorách města. Vzdělávat se mohou nejen studenti, ale i ostatní prostřednictvím rekvalifikací. Jaké jsou nejčastější vyhledávané rekvalifikace? V posledním roce jsou nejčastější vyhledávané rekvalifikace zaměřené na IT dovednosti a průmysl 4.0. Opravdu boom zažívají rekvalifikace zaměřené na umělou inteligenci, včetně umělé inteligence pro mé zaměstnání, ale rekvalifikujeme také v těch tradičních rekvalifikacích, jako například řidičské průkazy, svářecké průkazy nebo pracovníky v sociálních službách. Jaké další akce nebo služby nabízí Úřad práce a pro koho? Úřad práce nabízí řadu akcí, aktivit, poradenství nejen pro studenty, ale uchazeče, zájemce o zaměstnání. Snažíme se poskytnout poradenství z oblasti pracovního uplatnění nejen těmto skupinám, ale v podstatě komukoliv, kdo má o tuto problematiku zájem. Já vám děkuju. Také děkuji.